Milí vršovičtí, milí litoměřičtí, zdravím vás Ježíšovými slovy, velikonočními slovy, pokoj vám. A já přečtu slova, která nás budou provázet, která řekli anděle ustrašeným ženám u prázdného hrobu. Podle Lukášova evangelia. Proč hledáte mrtvého mezi živými? Není zde, byl vzkříšen. Možná se ptáte, odkud to vlastně vysíláme. Jsme v bývalých Sudetech v ústeckém seniorátu, kousíček od vesničky Ostré nad Úštěkem. Je to tady poutní místo, začíná tady křížová cesta, je tady několik zastavení a ta křížová cesta vede na kalvárii, které se říká Ostré. Kalvárie Ostré. Tu kalvárii vybudovali na začátku 18. století jezuiti z nedalekých Liběšic, jako teda poutní místo, kam se pravidelně vydávalo procesí. My jsme dneska v době, kdy poutě, procesí, bohoslužby se standardně konat nemohou. A tak jsme vyrazili sem vlastně vést bohoslužbu a připomenout si i tohleto místo a načerpat z něj i naději. Jak řekl Matěj, bude to bohoslužba. A my tuhle bohoslužbu přetáčíme. Přetáčíme ji v pátek, vy se na ní díváte teď v neděli, nebo v jiný den, ale asi především v neděli. A význam pátku a neděle také v té naší bohoslužbě bude hrát roli. A protože to je bohoslužba, tak na začátek přečtu slova žalmu. Bude to žalm 23. Hospodin je můj pastýř, nebudu mít nedostatek. Dopřává mi odpočívat na travnatých nivách, vodí mě na klidná místa u vod, naživu mě udržuje, stezkou spravedlnosti mě vede pro své jméno. I když půjdu roklí šeré smrti, nebudu se bát ničeho zlého, vždyť se mnou jsi ty. Tvoje berla a tvá hůl mě potěšují. Prostíráš mi stůl před zraky protivníků, hlavu mi olejem potíráš, kalich mi po okraji plníš. Ano, dobrota a milosrdenství provázet mě budou všemi dny mého žití. Do Hospodinova domu se budu vracet do nejdelších časů. Slavíme neděli Misericordias Domini, neděle, která mluví o Boží milosrdenství. A tak se vydejme nahoru a hledejme, jaké je Boží milosrdenství. Budeme u toho zpívat žalm 33., který doprovází Tomáš Hejda. Děkujeme mu za to.
Vypadá to, že to je, jak, že to jsou jak ty dvě biblické cesty. Jedna široká do zahynutí, jedna úzká k věčnému životu. Ale není to tak, zdání klame. Hmm. Tato cesta nebyla, aspoň dřív, nějak snadná. Poutníci totiž po ní prý chodili po kolenou až nahoru. Takže obě dvě cesty byly stejně nesnadné. Hmm. A ještě navíc ty sochy tady úplně neopívají jaksi radostnou pozou. Ano, přesně tak. Pozou. Takže to, ten pašijový příběh se poutníků dotknul na obou cestách. No. Jasně, jak tou křížovou, tak teda i na těch schodech. Přesně tak. No tak my jsme taky tak trochu před teda rozhodnutím, jakou cestou se vydat, tak co si... My se vydáme touto cestou. A co si předtím pomodlit? Co tak poprosit o posilu na cestu? Dobře. Můžem. Tak jo. Hospodine zástupu, my, kteří jsme tý naší situaci, toho našeho století, toho našeho času, tě chceme poprosit o tvoji pozornost, o tvůj pohled na to, čím procházíme. I před námi je mnoho cest, kterým ne vždycky rozumíme, ne vždycky víme, po které se vydat. A tak jsme slyšeli, že ty máš dobrá slova pro nás, slova zaslíbení, slova doprovázení, slova, která neděsí, ale která naopak dodávají důvěru a naději. Prosíme tě o to. Prosíme tě o tvé doprovázení. O dobrou cestu, byť ne třeba snadnou, ale dobrou vedoucí do tvého království. Amen. Amen. Takže jdeme po té úzké cestě. Budeme při ní zase zpívat žalm 33, tentokrát 3. a 4. sloku. Tak se vydejme nahoru. Tak jsme na konci té křížové cesty a tady na nás vykoukla prostřední kaple, která byla tak schovaná, což je kaple Božího hrobu. Je nově opravená, je tam ta věžička nově daná a ten hrob je skutečně prázdný. Hrob je prázdný. Tak to je čas pro
naše první biblické čtení. Bude to čtení velikonoční z 15. kapitoly prvního listu apoštola Pavla do Korintu. Chci vám připomenout, bratří, evangelium, které jsem vám zvěstoval a které jste přijali, které je základem, na němž stojíte a skrze něž docházíte spásy. Držíte-li se ho tak, jak jsem vám je zvěstoval. Vždyť jste přece neuvěřili a darmo. Odevzdal jsem vám především, co jsem sám přijal, že Kristus zemřel za naše hříchy podle písem a byl pohřben. Byl vzkříšen třetího dne podle písem, ukázal se Petrovi, potom 12. Poté se ukázal více než 500 bratří najednou. Většina z nich je posud naživu, někteří však již zesnuli. Pak se ukázal Jakubovi, potom všem apoštolům. Naposledy ze všech se jako nedochůdče ti ukázal i mně. Vždyť já jsem nejmenší z apoštolů a nejsem ani hoden jména apoštol, protože jsem pronásledoval církev Boží. Milostí Boží jsem to, co jsem, a milost, kterou mi prokázal, nebyla nadarmo. Více než oni všichni jsem se napracoval, nikoli já, nýbrž milost Boží, která byla se mnou. To jsou ta slova prvního čtení. Milostí jsme to, co jsme? Přesně tak. Tak se pokusíme vyjít o kousek vejš? Až nahoru. Až nahoru.
jsme jako ti dva poutníci až na vrcholu naší cesty. Konečně. Konečně jsme tady za kaplí Božího hrobu. Před náma je výhled na Úštěcko a za náma je Kokořínsko. Krásný kopec Vlhošť s krásným výhledem. Ty jsi tady vyrůstal, že jo, v tomhle kraji? Já jsem tady vyrůstal a tohleto místo je pro mě takový vlastně v něčem hrozně důležitý. Jednak vždycky, když jsem tady byl, tak jsem vždycky cítil takovou jako lehkost nebo nadhled nad vším, co se děje dole. A zároveň to člověk má všechno na dlani, že je vlastně najednou tak jako to má pod sebou to dění, trošku je nad ním, ale zároveň si mu dobře uvědomuje, co se dole děje. Když jsem tady byl úplně poprvé jako malej, tak toto místo bylo úplně v dezolátním stavu. Kaple tady byly, měly i něco jako střechy, ale v podstatě všechno bylo rozpadlý, přesto tady takhle jako rostly keře a nejenom kytky, ale bylo to takový jako divoký. Něčem romantický, krásně romantický, jako s turistickým oddílem jsme sem chodili poměrně pravidelně různě jako běhat. Ale toto místo zažilo svoje vzkříšení, svoji obnovu. Společnost pro obnovu památek Úštěcka se pustila před 15 lety do úžasné práce a tohleto místo učinila vzkříšeným. Že tohleto místo vzniklo jako poutní místo, jednak ty dvě kaple, respektive dvě kaple o kříži a jedna kaple mezi nimi o tom prázdném hrobu, vlastně za dobu své existence vlastně taky ztratili tu určitý náboj, který vlastně, kvůli kterému byli postavený. Nějakým způsobem se na ně podepsala i určitý jako nezájem o to. A tak i to místo vlastně trošku jako pustlo a chátralo. Ale přesto právě přece všecko je teď to místo znovu opravený, znovu vlastně vystavěný a znovu teda láká poutníky, turisty i prostě veřejnost, která sem jde pro ten nadhled, pro ten pohled z vrchu a možná i pro to Boží milosrdenství. Ještě mě napadá, že to tady vlastně tak trochu schátralo právě proto, že vlastně už lidi přestali chápat smysl i toho příběhu, kvůli kterému to tady bylo postavené. Což je otázka, do jaký míry se to ta církev, respektive to, jakým způsobem uchopuje církev to téma velikonoční a obecně Ježíšovo. Jak dneska jsme schopni o něm mluvit, jak ho komunikovat, jak ho dát, jak ho předat. Rozumíme. Jak tomu slovu rozumíme. Ostatně o tom slovu bychom si mohli taky něco říct. Mně přijde, že to trošku navazuje na ten velikonoční příběh v tom, že po tom Ježíšově ukřižování, po té jeho smrti, taky těm učedníkům najednou ten jeho příběh přestal dávat smysl. Jenom nevěděli, co se děje, všechno to, co s Ježíšem zažívali, i všechna ta slova, která jim říkal, najednou jako kdyby se vypařila, jako kdyby přestalo nějak fungovat. Kdyby to přestalo fungovat. Takže ti dva emauští poutníci jsou toho dokladem. Přesně tak. My jsme mysleli, že on, s ním přijde ta naděje. Tak co přečíst z toho příběhu z Lukášova evangelia, který na to navazuje? Právě na ten emauský zázrak, který se odehrál před zraky všech těch lidí. Ten příběh je vlastně taky o kříšení naděje, která byla tak otřesená, když to těm učedníkům přestalo dávat smysl. Je to vyprávění z Lukášova evangelia, 24. kapitoly. Když o tom mluvili, stál tu sám uprostřed nich. Zděsili se a byli plni strachu, poněvadž se domnívali, že vidí ducha. Ježíš jim řekl, proč jste tak zmatení a proč vám takové věci přicházejí na mysl? Podívejte se na mé ruce a nohy. Vždyť jsem to já, dotkněte se mě a přesvědčte se. Duch přece nemá maso a kosti, jak to vidíte na mě. To řekl a ukázal jim ruce a nohy. Když tomu pro samou radost nemohli uvěřit a jen se divili, řekl jim, máte tu něco k jídlu? Podali mu kus pečené ryby. Vzal si a pojedl před nimi a řekl jim,
To jsem měl na mysli, když jsem byl ještě s vámi a říkal vám, že se musí naplnit všechno, co je o mě psáno v zákoně Mojžíšově, v prorocích a žalmech. A tehdy jim otevřel mysl, aby rozuměli písmu. Takže jsme v jedné z kaplí. Tady to teda vypadá trošku jinak než venku. Ještě to tady připomíná tu dávnou rozbitost a rozpadlost. K tomu textu. Vlastně tam máme tu situaci, kdy Ježíš křísí tu otřesenou naději těch učedníků a dělá to po etapách. Jednak ta první etapa vlastně je, že ty učedníci mají to slovo o tom, že byl vzkříšen. Baví se s těma emauskýma poutníkama o téhleté události, když o tom mluvili. A vlastně se pak ukáže v tom příběhu, že oni tomu slovu ještě pořádně do hloubky nerozuměli. Protože když se tam Ježíš najednou objeví náhle, zázračně bych ho mohli říct, tak oni se vyděsí. Bojí se. Tak bylo to překvapení jistě pro ně, no. Bylo to překvapení. Ale přitom měli to slovo, že Ježíš byl vzkříšen. My jsme možná čekali, že budou mít hned radost, ale vyděsí se. Vlastně je to něčem hodně lidským. Dokážeme se do toho vcítit. Mně to vlastně přišlo, že to tak nějaký se týká naší víry, že taky máme my ta velká slova o Bohu, o Kristu, o vzkříšení. A ještě další slova. Najednou, když to, na co ta slova ukazují, najednou se začne dít, tak jsme najednou často taky vyděšení a bojíme se a nevíme, co se s tím počít. Napadlo mě, vybavil se mi ten takové okřídlené slovo od Goethe. Já jsem si to tady musel vytisknout, protože si to nepamatuju. Šedivé, drahý příteli, jsou všechny teorie a zelení života je zlatý strom. Grau, teurer Freund, ist alle Theorie und grün des Lebens, goldene Baum. A když ho tam mají najednou před sebou, tak jako kdyby měli i ti učedníci takové špatné svědomí, jako kdyby je při něčem načapal. Jakože zůstali doma, jo? Že nevylezli ven. Po nějakým způsobem se jim nechtělo. Přesně tak. A domnívají se, že vidí ducha. To je asi taková naše lidská reakce. Možná přirozená, když se neuděje něco neočekávaného, nadpřirozeného, bychom řekli. Tak oni vidí ducha. Zase hlas záhrobí, horor. Zase po nich šahá smrt. No a Ježíš k ním začíná mluvit. Vlastně začíná měnit ten jejich postoj, ten jejich pohled na něj samotného. A začíná hodně konkrétně. Říká, podívejte se na moje nohy, na moje ruce. Říká na obličej, ale na moje nohy a na moje ruce. To má určitě ten význam, že chce Ježíš ukázat i ty svoje rány po kříži. Že on je ten, který byl také ukřižován, který utrpěl rány, které mu zasadil tenhle ten náš svět. Ty rány tam jsou. Nejsou jen tak vymazány. Tady ta tragičnost našeho světa nebyla prostě zapomenutá, ale ztratila svoji moc. Už ta smrt byla nalomená, ta její vláda a už tu není ta, která vládne. Ale ten nový život, ten pravý život, v němž najednou Ježíš je a do něhož on ty učedníky zve. Jako ty jsi mluvil o těch překonaných ranách na tom těle. No. Jak tomu vlastně jako věříš ty? Jak, co to pro tebe znamená? Jak to nějak jako vnímáš pro svůj život? No. Já tomu věřím, tomu příběhu. Asi samozřejmě ne, že bych se takhle s Kristem setkal. Nebo jenom proto, že jsem si jednou přečetl ten příběh. Ale asi proto, že mi kdysi
jak se tam říká, že jim otevřel mysl učedníkům, že mi Kristus taky takhle otevřel mysl, nebo začal otvírat. Bylo to už docela dávno, před 18 lety, v jednom pražském evangelickém kostele. A vlastně to bylo to místo, kde jsem se přestal bát křesťanství, Boha, církve, kdy jsem vlastně jako přijal to, že ten příběh, o kterém křesťanství vypráví, Ježíšův příběh, že má nějaký hluboký smysl pro můj život i vlastně pro život každého člověka. A ne, že bych samozřejmě všechno všemu porozuměl a všechno věděl, to si sice jako my faráři někdy myslíme, nebo pokušení, ale každopádně mě to vyslalo na nějakou cestu. No. A taky dělám to, co dělám. Jasně. No a jak těm slovům rozumíš ty, Mati? Díky. No, jsem přemýšlel nad tím, co jsi říkal, a je mi to blízký. A taky jsem přemýšlel nad tím, nad tou cestou, co jsme vlastně vykonali taky nějakým způsobem. A ohlížím se zpátky trošku do minulosti nad těma sochama, nad tím, co vlastně znázorňujou, nad tím schodištěm, jak vlastně to prožívají lidi, když nahoru asi po těch kolenou šli, jak si připomínali to utrpení a tu vlastní jako konečnost a blízkost toho, nebo tu sílu těch ran a toho překonání těch tý bolesti a toho utrpení. A přiznám se, že to je daleko od mý víry, nebo daleko od toho, co věřím já, co je mně blízký, že se u toho vlastně přistihuju, že jsem víc v té nedělní radosti, v tom nedělním očekávání toho vzkříšení, toho té nové skutečnosti, toho překonání těch ran. A uvědomění si, a to místo, tohleto místo mě to evokuje hrozně silně, že jsme vlastně v příběhu nějakého jako velkého vyprávění, že i tohleto místo mluví 300 let, přes 300 let do lidských životů, do toho, co prožívali a prožívají a co prožíváme my. A že vlastně jako ukazuje, jak v jakým velkým nějakým jako proudu jsme. A bohatým a širokým a otevřeným, s otevřenou myslí, nebo minimálně o ní chceme přemýšlet, nebo nějak jako otevírat. A že to by bez toho vzkříšení nebylo, bez toho pohledu jako do dály, do budoucna, do nějakého vlastně věčného života, do nějaké nové skutečnosti, do nějakého pravdivého života. Tak tomu věřím, nebo to je pro mě takový silný na křesťanství, na té velikonoční zvěsti, která začíná tím vjezdem do Jeruzaléma, velkým očekáváním, tou krásnou, ale zároveň teda tragickou večeří, modlitbou v Getsemane a pak tím fatálním ukřižováním, který vlastně nebylo fatální, že jo? Který vlastně bylo překonaný tím božím milosrdenstvím. Což mě tady na tom vrcholu tohletoho kopečku Kalváry ostrý hrozně silně připomíná a vzbuzuje. Tak děkuju. Já taky děkuju. A my můžeme teď zpívat píseň Kdo mě spout mých. To je taková jaksi osvobozující píseň od Miloše Reichrta. Děkuju Tomášovi Hejdovi, že ji opět doprovodí. Jako má, jak nám.
kdo ta pouta odstraní. Jenom láska vysvobodí, láska bázeň vyhání. Pokázání následuje při bohoslužbách přímluvná modlitba, ohlášky, slovo poslání a požehnání. My jsme tyhle ty bohoslužby přetáčeli v pátek, ale to, co jsem teď řekl, jsme nenatočili. To nyní dokončíme v přímém přenosu v neděli, kdy se díváte. Takže se s vámi tady z Ostrého u Úštěka v Ústeckém kraji učíme, milí vršovičtí a milí litoměřičtí. Pokoj vám. Pokoj vám. A těšíme se, že třeba časem se uvidíme i opravdově na blízku.